Hostem ve studiu Focus Zone je Radek Kaňovský, spolumajitel společnosti Ravel. Dobrý den. Dobrý den. Jsme v době, kdy energie doléhají intenzivně na průmyslovou výrobu, konkrétně zdražování energie. Jak vnímáte tu situaci vy? Tak já myslím, že ji vnímám velmi intenzivně, jako všichni kolem nás. Od mojí babičky, která se hroutí ze záloh, které má platit a jsou pětinásobné, až samozřejmě pro klienty, kteří mají obrovské výrobní společnosti a jsou velmi závislí na energii a dneska hledají jakékoliv jiné alternativy k tomu, jak doslovně přežít. Jo, a to je dneska obrovské téma. Když vám řeknu tady jako můj kamarád, který vyrábí tady na Zlínsku mysli, začal vyrábět mysli z garáže, kdy s manželkou přesypávali z velkých pytlů do malých pytlíčků a dneska má výrobu, kde má 400 zaměstnanců a plně automatizovaný provoz a obrat někde miliardu plus, tak mi říká, jako dneska jsem si nemyslel, že budu přemýšlet nad tím, že budu uvažovat nad tím, že to zavřu. Jsem natolik silný, že mám vlastní peníze, mám celou technologii koupenou, nedlužím bance a jsem opravdu jako dneska v tom stavu, kdy přemýšlím, jestli to zavří nebo ne. Tak to je současná situace energie. Na trhu. Je to třeba i otázka, na kterou jste se zamýšleli vy? My se samozřejmě zamýšlíme nad těmito otázkama, naštěstí nejsme jakoby echt výrobní firma, jakoby ta prvovýroba, kde potřebujete té energie hodně, takže u nás ta energie není úplně to nejpodstatnější, jakoby část toho koláče těch vstupních financí, které do toho biznisu vstupují. A vláda nedávno odsouhlasila zastropování cen energií pro domácnosti. Co si myslíte o tom? Mělo by zastropování být třeba i pro firmy? Ono se o tom jako hodně mluví, ale ty reálné kroky, jako jak si ještě nejsou pořád cítit. Nicméně já mám názor, že se věci mají řešit od nějakého, řekněme, začátku. A zastropování cen není řešení, protože to stejně na výsledku někdo zaplatí. A pokud si na to někde půjčím, tak to stejně zaplatíme výsledku my. Jo. Takže já si myslím, že to samozřejmě těm lidem pomůže, je to nutné, ale měli by se asi řešit ty příčiny. A co by teda podle vás bylo nejlepším řešením v současné situace? Těžká otázka. Mluví o ní každý. Dneska se potkáváme jakoby s mnoha názory od úplně, řekněme, konzervativních přes názory přes lidí, kteří tomu vůbec nerozumí, nebo například novinářů, kteří dle mého soudu jako dost často šíří jako fake news a lidi jsou z toho opravdu jako velmi nervózní. Ale jako můj názor je, já vždycky rád používám selský rozum a selský rozum říká, jak je možné, že energie stojí 10x tolik, jak před rokem. Jo? Když vlastně ty zdroje jsou neustále stejné a když se podíváte, já jako člověk, který je technik, se podívá na Google, kolik procent je elektrárem v České republice na plyn, tak je to prostě procentuální. Jo. Takže já tam vidím jako fakt největší problém v uvozovkách v nějakém tom handlování, respektive té burze. Je pro takovou situaci nějaké řešení, nebo je to už tak vlastně pokročilé stádium, že bohužel si velmi náročným obdobím budeme muset opravdu projít všichni, ať už domácnosti, firmy? Těžko říct, já nejsem jako ekonom ani energetik, jo. Nicméně jako já mám názor na to takový, že neexistuje jako růst do nekonečna. My spolupracujeme s lidma z celého světa a když s vámi bude mluvit manažer z Německa, tak očekává lineární růst neustále, když budete mluvit s Japoncem, tak on neočekává lineární, ale exponenciální. To je prostě absurdní a je to prostě plyne z korporací a plyne to z toho světa jakoby investičního, že neustále všichni neustále jakoby požadují růst, jo, ale v přírodě, co nám roste do nekonečna, jo, nic. Ta situace samozřejmě teď asi pro mnoho firm nebude o růstu, ale o tom zvládnout tu situaci. Myslíte si, že spousta nebo některé firmy zkrachují v České republice? Tak už krachují, jo. Už krachují, už jsou tady jako výrobní závody, které byly v uvozovkách jako pauznuty. To je třeba informace ze včerejška, kdy jedna nejmenovaná konzervárna zavřela svoji výrobu a radši ovoce vozí kamionem na Sicílii někde a převáží kamion do Egypta, tam to zavaří a ten stejný kamion to veze zpátky. A to je dneska situace, kdy
ta energie je opravdu jako tak zásadní v tom procesu té výroby, té prvovýroby, že pokud někdo bude tady hovořit o tom, že musíme zachránit svět skrz energie a za energie, ano, jasně souhlasím, musíme šetřit planetu, ale ne do takové míry, že budeme dělat tak absurdní řešení. Mm-hmm. Myslíte si, že se lze nějak připravit na takovéto šoky, nebo když se třeba o tom bavíte s majiteli, spolumajiteli jiných firm, tak myslíte si, že dá se na to nějak připravit? Já myslím, že to záleží vyloženě na tom, co vyrábím jako firma. Mm-hmm. Pokud jsem banka, tak jako OK, musím nakrmit víc serverů a počítačů a víc osvětlení. Pokud jsem obchodník, tak mám tam trochu toho víc. My si třeba něco vyrábíme, máme nějaké stroje, ale to jsou opravdu jako velmi, velmi nepatrné rozdíly. Jestli už platím v vozovkách o pár desítek tisíc víc, tak mi to nezrujnuje. Jo? Ale pokud vyrábím opravdu jako železo, sklo a podobné jako komodity, tak tam je to opravdu jako likvidační. Pekaři, já mám kamarády, kteří vlastní pekárny. Lokální, jo. Neznám tady nějaké úplně jako barony, kteří by to tady měli velkým, ale vím, že opravdu se dostávají do úrovně cen, který si vlastně ten konečný zákazník prostě nekoupí. Mm-hmm. Když se podíváme na rok 2023, jak vy se díváte na budoucnost? Vidíte tam nějakou naději, zlepšení, nebo naopak ten rok vidíte spíše negativně? Z jakého pohledu? Obecně na trhu. Obecně. Můžete samozřejmě i vaší firmy. Jasně. Ale... jako já obecně já jsem velmi pozitivní člověk, jo? Takže já hledám v každém problému i nějakou, jako, neže vizi, ale i nějaký jako benefit. Mm-hmm. A rozhodně jako my děláme branži, která je velmi žádaná a bude žádaná, že jo, ta průmyslová automatizace poroste. A to je taky absurdní, jo, že ten trh práce je dneska pořád na 2% nezaměstnanosti. Nezaženete uklízečku, ne tak manažera nebo člověka, který umí programovat. A dneska lidi pořád přemýšlí nad tím, jak něco vlastně řešit strojově. A zase díky té energii jako my dostáváme úplně jako poptávky, které by před 2 lety byly absurdní. Jo. To znamená, majitel firmy přijde k nám a ptá se nás, v jaké teplotě může robot pracovat, nebo ta technologie. A my řekneme, od 5 stupňů, 10 stupňů, aby tam byl nějaký rostný bod, a on se začne radovat. A já říkám, proč se jako radujete? A on říkal, no protože já prostě na té hale nemusím topit. A toto prostě před 2-3 jako lety nikdo neřešil a každému to přišlo naprosto přirozené, že ta energie je levná. Souhlasím s některými ekonomy, že ta energie jako byla relativně levná, nebo byla levná, ale jako nemůžete skokově změnit základní komoditu prostě 10-násobně. Souhlasím, že ten růst byl opravdu skokový. Stejně jako nenadála byla vlastně válka nebo konflikt na Ukrajině. Mm-hmm. Tím se přesouvám k další otázce, která je směrem k českému průmyslu. Ten byl dlouhodobě napojený na ruský průmysl nebo na ruskou ekonomiku. Myslíte si, že s tím je dlouhodobě definitivně konec? Nebo jak? Já úplně nemám čísla, jako kolik procent HDP tady nám dělalo nebo biznis nám dělalo Rusko, ale to jsou jako víceméně asi jednotky procent, myslím. Jo. Myslím si, že to určitě nejsou desítky procent. Nicméně spousta našich zákazníků vyráběla do Ruska jako vyráběcí stroje, tak zpracovatelské stroje, potravinářské stroje. Je to problém. Samozřejmě ten trh je relativně velký a my do Ruska jsme napřímo nikdy nic nedělali. Nicméně skrz naše zákazníky na tom ruském trhu jsme byli. Jo, a já věřím v to, že vyhraje nějaký jako zdravý rozum a že se tam někde někdo domluví. Vy jste zmínil, že jste s Ruskem nikdy neobchodovali. Mělo to nějaký konkrétní důvod? Tak my se zabýváme jako tím českým, slovenským trhem. Teď jsme se rozšířili vlastně do Polska a Chorvatska, kde máme vlastní kanceláře a máme tam vlastně založené pobočky. Jako Rusko je velmi těžký trh, to ví všichni. Samozřejmě pro některé tady naše zákazníky jako dominantní trh, víc obrábějící stroje. A ti jsou na tom teďka velmi těžce to nesou, mají tam zainvestované peníze ve vlastních výrobách, ve vlastních lidech. Jsou i korporátní firmy, které tam zavřely výroby a dneska tam potichu vyrábí, takže ono, je to taková jako hra. Já
pevně věřím, že se to nějakým způsobem vyřeší. Rozumně tak, aby se neděly ty hrůzy, které se dějou. A ještě se zeptám, jste zmínil, že Rusko je komplikovaný trh, když bych se odprostila od toho letošního konfliktu. Hmm. Dokážete specifikovat, proč je vnímaný jako komplikovaný trh? Tak obecně jako nějaké jako domáhání se práva v Rusku nebo obecně ve třetích zemích pro Čecha nebo obyvatele Evropské unie je velmi náročné. To je asi za prvé. Za druhé tam funguje silně takový jako úzovka, já nemám rád to slovo oligarchistický, ale je to pravda. Jo. Tam prostě je to všechno přes různé struktury, kterým člověk asi tady běžně ani nerozumí. A já jako Radekaňovský nebo respektive firma Raveo, aby se rozšířila do Ruska přes technologické komponenty, kdy víte, že ta výroba v tom Rusku je minimální a já jsem neviděl v poslední době nic převratného technologicky, co by přišlo z Ruska. Podívejme se zpátky do České republiky na vaši společnost Raveo. Uvažoval jste někdy o tom, že byste firmu třeba prodal? Prodali se spolumajiteli? My jsme to neuvažovali nikdy, ale ty nabídky chodí. A je to někdy poměrně jako vysoké číslo a měli jsme takové různé jako rozhovory s firmama jakoby ze zahraničí na toto téma, ale myslím si, že v současné době není dobrá doba něco prodávat, naopak myslím si, že dneska je dobrá doba něco kupovat. Jo? Nebo bude dobrá doba něco kupovat a když se člověk podívá na obecně vůbec finanční trh a na hodnotu peněz a inflaci, tak dneska je mi lepší peníze, jak se říká na Slovácku, v chalupě, než je mi na účtě. Jako. Já se dovolím ještě zeptat závěru jednou na ty trendy, protože to jsme trošku přeskočili. Vy se tady kromě elektromotorů věnujete i robotizaci. Prozraďte nám, když se na tu budoucnost podíváme tím pozitivním pohledem, jaké trendy nás čekají? Těch trendů je několik, samozřejmě je tam několik jakoby takových bočních jevů, která tlačí jako marketing ze všech stran a říká, tak to bude. Jako rozhodně, my známe ten trh s robotama jednak jakoby prodejem těch robotů, tak integrací, tak vlastně i prodejem těch komponent. Jo. A víceméně trh v robotizaci poroste hlavně v pohledu služeb. Tam rozhodně jakoby ta automatizace, robotizace bude daleko silnější. Oni tomu říkají anglosasové care robots a opravdu jako to sci-fi, které bylo já robot, že tam o vozovkách babičku se stará robot, jako pomalu přichází. Tak tam je rozhodně jako obrovské pole neorané a samozřejmě vzhledem k nezaměstnanosti obecně a vzhledem k tomu, že dneska lidem se nechce pracovat. Jo, to je alfa omega. A na druhou stranu, proč by měl nějaké hloupé jako úkony vem a dej vykonávat člověk celý den, když to může dělat jako technologie. Takže těch trendů je mnoho, jo? Těch technologií taky, ale robotizace určitě poroste ve všech směrech. Moc děkuji, že jste přijal pozvání na rozhovor. Přeji vaší společnosti, ať se daří. Děkuji. A my děkujeme. To byl Radek Kaňovský, spolumajitel společnosti Raveo.